Socha Krištofa Kintery Red is Coming se nachází ve vstupní hale univerzitního kampusu Bohunice a má trochu zvláštní postavení mezi díly na Masarykově univerzitě, protože je pouze zápůjčkou. Je to zápůjčka z umělecké sbírky bratří Marků a přestože ta socha je vlastně jednoduchým tvarem, vylila se tady nějaká hmota, tak právě tou jednoduchostí vytváří dobrý kontrast k té technicistní podobě architektury. Když Petr Kamenický a Marika Kupková zápůjčku s bratry Markovými vyjednali, nebylo v první fázi vůbec jisté, zda červená barva sochy bude korespondovat s červenou barvou toho kovového obložení. Architektura budov univerzitního kampusu Bohunice je totiž právě pro své výrazné kovové a další architektonické prvky poměrně nevlídná k výtvarným dílům. Schodiště, zábradlí, skleněné stěny, závěsy pro rostliny a mnoho dalších prvků způsobuje, že najít klidné místo pro sochu nebo prázdnou stěnu pro zavěšení obrazu je velmi nesnadné. Tím větším překvapením bylo, jak dokonalou barevnou souhru socha s interiérem vstupního prostoru vytvořila. Právě svým tématem na sebe upoutává pozornost. Z uhlazené stěny vytéká nějaká divná hmota. Je to cosi nepatřičného, to tady nemá být, to znepokojuje. A to je vlastně typický prvek z tvorby Krištofa Kintery. A přestože to je jenom zápůjčka ze sbírky bratří Marků, tak Masarykova univerzita vlastně naplňuje jakousi kontinuitu a Krištofa Kinteru trvale prezentuje v Brně. On jako mládenec právě v Brně v Galerii mladých začínal svou první výraznější výstavou. Díváme se na sochu s názvem Hnízdo. Je to geometrická práce Dalibora Chatrného a od téhož autora je tady další socha, která je bez názvu, ale je ze stejné doby. A v pozadí vidíme grafiky Dalibora Chatrného a jeho bratra Ivana Chatrného. Takže vlastně můžeme říct, nacházíme se v galerii bratří Chatrných. A to, co nejvíc upoutává pozornost, je pochopitelně tento zrcadlící objekt, který zve k dialogu, který prostě provokuje, láká a vede nás k nějakému zkoumání. A to je přesně to téma, které Dalibor Chatrný ve svých zrcadlových věcech sledoval. Že vlastně znepokojuje diváka. Najednou váháme, co je vpředu, co je vzadu, co je naše tvář a co je její zrcadlový obraz a odraz. A přitom se vlastně nacházíme ve vstupní dvoraně Anatomického centra Masarykovy univerzity. Je to univerzitní kampus Bohunice a každý, kdo sem vstupuje, tak vlastně prochází kolem uměleckých děl. A tato galerie bratří Chatrných může být pozvánkou k ryze současnému výtvarnému umění. Připomenu jen, že ty práce obě od Dalibora Chatrného, obě sochy, jsou z roku 1999, ale přitom jsou vytvořeny podle původních kreseb, kdy umělec uvažoval nad geometrií, nad převracením prostoru, nad zásahem geometrického prvku do krajiny a ty kresby vytvářel v 70. a 80. letech. A dovedete si představit, co za efekt udělá kulaté zrcadlo, které dáte do zoraného lánu a malinko je nakloníte, najednou uprostřed hlíny bude modrá obloha. A to jsou ty přeměny, které Dalibora Chatrného zajímaly. Máme radost, že tato socha a tyto další práce od významného brněnského umělce Dalibora Chatrného jsou ve sbírce Masarykovy univerzity. Ale pozor, v březnu 2021 byl na univerzitu přivezen sochařský reliéf Stanislava Kolíbala. Zatím je zabalený, ale bude umístěn vedle sochy Dalibora Chatrného, takže to možná bude galerie Dalibora
Chatrného a Stanislava Kolíbala. Oba dva narozeni v roce 1925, oba dva přední osobnosti českého konstruktivního umění. Socha s názvem Doteky a distance Aleše Veselého v sobě přináší zvláštní protikladný efekt. Na jednu stranu je to stabil, mohutná konstrukce z oceli s obrovským kamenem. Ale na stranu druhou je to mobil, protože stačí relativně lehký dotek a ten kámen se uvede do pohybu. Takže vedle toho napětí mezi hmotou a lehkostí pohybu té hmoty je tady napětí mezi realitou a fikcí, protože když se na tu sochu díváme, tak současně vidíme jakési odrazy, jakési zrcadlení a nejsme si jisti, co kam patří, co je vpředu, co je vzadu. Pozoruhodné bylo, když ta socha měla premiéru v Litomyšli v roce 2009, kde v těch místech, kde se nyní zrcadlí ta technicistní architektura univerzitního kampusu Bohunice, tak se zrcadlila psaníčková z grafita renesančního litomyšlského zámku. Byl tam tedy i jakýsi historický dialog přes několik staletí. A nutno říci, že socha Aleše Veselého patří k dominantám tohoto univerzitního sochařského parku a každý, kdo sem zavítá a podívá se ještě na Lukáše Richsteina, na Josefa Jankoviče, na sochu Vladimíra Preclíka, tak opravdu bude procházet sochařským parkem pod širým nebem, který patří Masarykově univerzitě.